krásný den u třetího pokračování série American Truck Simulator. No a hned následuje střih, protože jsme opětovně bojovali s výběrem zakázky. No a nakonec jsme vybrali zakázku převoz aut, a to konkrétně z Los Angeles, abych mluvil správně, a jedeme do Bakersfield. Snad teď to zrovna vidíte jako vlevo dole v řádečku. Mělo by za to být nějakých 6000 dolarů. Samozřejmě co z toho bude použít to na naftu a opravu a bůh ví co všechno ještě. A budeme čekat na kolegu, až se nám někde objeví. Trošičku uhnem. Větší problém, jak se tady z toho hloupého místa zlomit, protože ten náklad za námi, když se podíváte do pravého zrcátka, tak je docela dlouhý. Takže je trošku... Jako možná jsem to mohl projet, ale bojím se toho. Mělo být asi rozumné místo na čekání, než se podaří kolegovi dojet, naložit a podobně. No a samozřejmě opětovně pokračování problémů se zakázkami. Budu muset viditelně hrát několik mnoho hodin sám, abych se dorovnal k hráči 14, které ještě se rovnal 7. Jsme měli stejnou úroveň a zhruba stejně rozmístěný body, protože za dojetou úroveň, což jsou nějaký 3, 4, možná 5 jízd, to podle samozřejmě zakázky, tak si za ně nakupuju různé vylepšení, takže koupím si vylepšení, že zvládnu jet díl bez spánku, nebo v větší vzdálenosti, nebo zajímavější náklady výbušných, vojenských a buchví, jaký ještě. Samozřejmě ten problém vznikl i díky tomu, že můj výběr zakázek jsem udělal trošku hloupěž. Takže ano, sice jedeme z Los Angeles, ale já to mám jako zrychlenou zakázku, takže mě hra hodila přímo do správného nákladového prostoru. Ale kolega, který si vzal tu samou zakázku, musí přijíždět městem a to dojet do toho správného místa. Tak pomalinko se to daří. Ale samozřejmě zase červené, zelené. To je vždycky boj. Tak, kolega už dojíždí do logistické firmy. Se budu auta nakládat.
samozřejmě ještě musel napsat zprávu i pro mě. Aby bylo jasno, co se děje, proč se děje, protože se on na útě ještě neměl. No a do firmy se dá zajet dvěma až třemi různými způsoby. Takže dojet si pro balník. Že nejest, no a teď teda se nějak vymotat. To už je zlomení, hodně velký, tak hod přes trávník. Nemělo by to být, teoreticky to šlo vytočit, ale nebudeme tohleto řešit. No a jsme oba dva na cestě a můžeme se zase těšit na nějaké ty venkovské krajiny. Některé části města, i ty průmyslové, mají svoji krásu, tady celá to zeleně. I když ty vybetonované části, těch je dost, takže to nabírá docela teplo, takže v této oblasti je teplo. Tak, já opětovně čekám, až mi kolega dojede, protože tam někdo zůstal viset. To je zrovna takový hloupý místo. Kdyby někdo za mnou jel, tak bych měl nějak uhýbat. A ani to courání do kopce není úplně rozumný. Takže tady zrychlíme na nájezd. A nějak se tady z té obyčejné silnice musíme trefit na dálnici. Znamená to pro nás, že si najedeme na takový nájezd, přejedeme jednu z dálnic a pojedeme na křižovatky. Tedy na tu, kterou potřebujeme, protože samozřejmě tady je taky možnost různě sjíždět a najíždět. Tak ve Vyřecu už vidíte, že kolega už mě i vidí. No já jsem hovořil o nadjezdech a podjezdech. A v našem případě to bude zřejmě podjezd. A tak ne. No jak jsou tady těch víc úrovní, tak jsme na té prostřední úrovni. Trošičku zazmatkoval, chtěl jsem odbočovat ten dálnici už tady, ale potřebuje křižovatku dál. No a tady provoz docela velký, ale naštěstí kolega jel doprava a my doleva, takže jsme mohli jet vedle sebe v podstatě. No a v hrané dálnici.
Máme tady příměstskou dálnici, kterou Berlice v Brzy opustíme, budeme odbočovat doprava a najdeme na něco jiného. Hned jak si povšimu nějakého toho číslička té dálnice, tak vám řeknu. Teď momentálně netuším, nejsem znalec dálnic, ale teď jsem tam viděl číslici 5, takže tím pádem jde po 5. A za chviličku to uvidíte i v navigaci, protože tady jsou čísla docela dávané na navigace. Případně, jestli si stihnete všimnout tabulky 5 takovým erbíku. Tak, no, tady jsem zase přejel do pravýho pruhu, ale tak nějak jako pocitově mám dojem, že musím zase vyjet, protože když se podíváte přerušené čáry, tak i podle nich lze poznat, jestli to bude odbočovací pruh nebo pruh průběžný, a protože byly ty čáry kratinký, tak to byl odbočovací. No a shodou okolností po této dálnici už jsme jeli, vidíte tímhle směrem. Jeli jsme v protisměru. No ale zase si nějaký kousek společný užijeme. Jak už jsem naznačoval, jedeme na Bakersfield, což není nějak extra velký město. Já se pokusím rychle na Wikipedii vylovit nějaký záznam. Jestli mi to řekne. Jestli mi to dokáže říct něco o městu v češtině. A tím pádem už vám jasné, že namluvám dodatečně. No a v anglické Wikipedii se něco našlo, ale my zase tady musíme se změnit pruh, protože my pojedeme hodně dlouho rovně. Takže... v roce 2020 v Bakersfieldu bylo 400 000 obyvatel. A samozřejmě, když se připočítají ty okrajový, tak tam je 570 000 obyvatel. A já si nenapadá, co bych to tak jako vytáhl. Tedy kromě toho, že v místě se nachází nějaké ty archeologické nálezy hodně starých indiánských osad a oblast byla poprvé prozkoumána až v roce 1776. No a asi jediná zajímavost je, že je tady přes 53% takzvaných Hispánců. Kolega nás tady veselé předjíždí, ale aspoň jste si mohli podívat na to, co vlastně vezem. Takže vezeme 4 autíčka. Pod náma je taky nějaká cesta. Uvidíme, jestli se trošku víc přiblíží, podle mě by mohla. No a my říkáme cesta, ale je to protisměr. To bylo hezký. Je to bylo docela dost vzdálený a zaklikatěný. To vypadalo jako, že je to něco dalšího. Tak já se tady řídím zase prostřední programy, což je docela masakra. Do Livio nemůžu, tam je něco pomalýho. Ne, do Livio.
To je zajímavý, proč vždycky řeknu přesně ten opačný směr, než který chci. Asi budu muset házet 5 koruny do kasičky jako za zrcátko, když jedu tramvají, takže mám špatně vytažený. Tak, tady máme zase navíjecí šipečky, které nás honí do prostřední pruhu, který se pak stal pravým. No a vidíte, že tady jsou nějaký palmy, no, takže jsme docela dole ve Spojených státech, no. Jsme blízko tropů. Dalo by se to tak říci, takže tady se palmám daří. Pravděpodobně datlovým palmám, nevím. Hradě nám zbývá nějakých 65 mil, což znamená hodinku a možná půl. A nám to jí hodinu 21, nebo tvrdila, když jsem se na to díval. No a pokud, když se takhle podívám do navigace, tak tam je napsáno, že už mám vydělán 10 000 dolarů. Takže teoreticky bych mohl poslat další zpátku, ale ty si je posílají automaticky, takže toho šát nebudu. To jedině, že bychom měli už tolik peněz, že jsme tu půjčku svou splatili. Půjčku na kamion. Měl bych mít taky červený kamion, ostatně se tam mockrát objevoval, ale asi jste si pošimli, že jedu právě s nějakým bílým. A znovu teda musím říci, že je to mým výběrem aktivit, protože jsem volil takzvané rychlé zakázky. A tam se typicky volí i automatické auto. Další sjezd. Ale nevypadá to na sjezd do velkých měst. Oni, protože jsme vůbec neviděli domy a ta silnice nad námi byla docela úzká. Ale možná tam někdy zajedem s nějakou zakázkou. No a my se pohybujeme v oblasti, kde bylo objeveno zlato, takže Sacramento, z který jsme projel minule, i teďko Bakerfield, tak tady nějaká oprava silnice, tak tady objev zlata byl zhruba 850 té oblasti. No v roce 1865 byla objevena i ropa, takže tady se dalo zbohatnout. No a my už se blížíme do Bakerfieldu, který je, jak vidíte, není na dálnici. Teď jsem to tady zabodl úplně hloupě, aby to kolem mě kolega nenapral. Ale nebylo nic cítit a vidět. Tak limit 35, to znamená 50 km rychlost zhruba. No a v Bakerfieldu teče řeka Kern. Se budu schválně koukat, jestli aspoň trošičku uvidíme. Ale bohužel skočíme hodně brzy v Bakerfieldu. Tak, kde jsme se dočkali právě 14. mého kolegu v konvoji. Tak se tady takhle trošku odstavíme. A budeme vyčkávat.
No a než jsem se rozkoukal, tak kolega v podstatě projel kolem mě. Takže teď se budeme naopak dohonit mě, jo? A budeme se samozřejmě snažit odezvat tu kásku. Ta bude asi nejdůležitější. A dojezd do firmy je teda zase takovej doprava doleva. Respektive doleva a doprava, abych byl přesnější. A než se najde ta správná firma, tak si ještě dáme jednu odbočeníčku doleva. No a my jsme na místě. Takže já se s vámi už nyní rozloučím. Popřeju vám krásný zbytek dne. Budu si přát u dalšího videa zase na shledání a na viděnou. No a tradičně závěr videa odparkujeme a podíváme se na naše výsledky. A tentokrát uděláme ještě takovou věcičku, že vám ukážu pořádně velký velkou navigaci. Tak se můžete podívat, jak to vypadá, když jedu sám a nemám, používám televizní triky. Thank you.